Čus lidi, já vás vítám u dnešního tohoto videa. Dneska jsem si pro vás přichystal FIFU 17 mobile. Můžeme jít na to. Se nám to načítá zatím, načítá. Načítá a je to. První bych jsem si dal tady toto, protože nevím, jak jsem to jako chtěl. Ty vůbec jako... To nechápu. Yes, aspoň něco. Jo, a jak jsme psali pod to začátky 2 pro to nejnovější to FIFU, co jsem včera točil. Adam Baťko mi napsal příště celo, tak to dneska chci urychlit, aby jsem to stihl celé. A dneska bychom měli hrát proti Malaga. Dejte pozor, je to Malaga. Musíte Malaga, ne Malaga. Malaga. Boys. Pardon. Bajíč. 1-0, Bajíč dal gol a je zase kapitán sám. Kapitán Barcelona. Mám pocit lidi, že se mi to trošku tak seká. Máme tady první euro. Pojď. Zero, kdo to kopal? Ten bajíc, myslím. To je Richard. Richard. Birne. Birne ne. Burgemir. Mám tady. Ty buge. Okay. Co? Červená. Máme tady Burgi dostal červenou kartu. Co? Okay.
Je to jedna jedna, Keiko Gunta nám dal gól z Malágy. Bajíč, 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 pojď, pojď, bajíč. Bajíč, bajíč, bajíč. O, kameny, kameny. Kameny. Tak je to byl černý sok. Kopeme do. Nebo out spíš. No já nevím už. Co, co to bylo, to ani nebyl foul. To bylo taky opos. Lidi. Bajíč, zase ten bajíč, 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 bajíč. Bajíč, bajíč. Dva, dva, vyrovnám bajíč. Dal gol. Rychle, ale lidi, teďka to můžeme rychle. Teďka. Jestli to dáme. My jsme to dali. Oh! 3-2. Malaga moc nebude nadšená. Osorio. Osorio. Pět lajků pro další díl. Jo, pět. Lajků. Lidi, pro dnešní video by to mohlo stačit. Jo, pro dnešní video by to mohlo stačit. Můžete dát, pardon, můžete dát like, koment, odběr a já se s váma loučím a čus! Čus lidi.